Dobrý den. Dnes se dozvíte, na koho si ve volbách vsadit, co padlo v jedné z posledních debat a s jakou myšlenkou zase přišel Andrej Babiš. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 26.1. a já už na to nemám. Já už se na to prostě vykašlu. Já vám říkám, že já se na to prostě... Ale ještě předtím si dáme rychlý přehled zpráv. Musk inzerety nepřesvědčil, dál masivně opouštějí Twitter. Ano, vypadá to, že pár měsíců po Muskově přebrání kormidla Twitteru, tam za chvíli budou inzerovat akorát Gazprom, NSDAP a saudští výrobci bičů. A já jsem jedině pro. Hlavně už žádný zatracený burzy na krypto. Stejně všichni padnou. Ind dostal u soudu do životí za pašování krav, protože jsou posvátné. U nás by jeden Slovák měl dostat do životí za pašování krav do veřejného prostoru. A tyhle navíc ani nejsou posvátný. Je to moc? Je to moc? Půjdou po mně feministky? Uvidíme. Konzervativci celého světa se opět sjedou k Orbánovi. Tak to je zase počase příjemná změna. Obvykle je to totiž opačně a Orbánovi konzervativci se zjíždějí po celém světě. A pojďme na hlavní téma, protože už se nám to krátí. Už jenom necelé dva dny, už se jenom dvakrát vyspinkáme a konečně se dozvíme, koho podpořil Tomáš Zima. Většina si na otevření volebních místností musí ještě chvilku počkat, ale někteří Češi už volit začali, jako třeba ti, co mají covid. A některá média to rámují celkem zvláštně pozitivně. O volby v izolaci je výrazně větší zájem než v prvním kole. Ale já si nejsem jistý, že o ně je větší zájem. To nebudou ti samí voliči jako v prvním kole. Akorát jich to prostě od té doby chytlo víc. Na druhou stranu je to výrazně lepší zpráva, než kdybych bylo výrazně míň, že jo? Ale už se fakt blížíme do finále, takže tady dneska máme poslední dvě televizní debaty, o kterých se tady před volbami stihneme bavit. A pojďme začít tou, která byla včera ráno na Novinkách, protože to bylo zase krásné. Prezidentských voleb. A tak už je jasné, že s námi ve studiu dnes stojí budoucí prezident České republiky. Ovšem, kdo to bude? Počkat, vidíte, kde stojí? To je přece virtuální studio! Což poznáte podle toho, že tady ta paní má tady někde stůl v sukni. Takže Karel Janeček je nakonec opravdu ten vizionář, za kterého se považoval. A ta kampaň se fakt odehrává v metaverzu! A nebo tuhle debatu sponzorovala Alza. Teorií je víc. To ale nebyl jediný unikát téhle debaty, protože tenhle duel moderoval kromě Evy Mikulecké i Vladimír Kořen, kterého můžete znát z provádění vědeckých pokusů v pořadu Zázraky přírody. A včera se Kořen pustil do svého nejambicioznějšího vědeckého projektu vůbec. Jak vést v klidu hodinovou debatu s chodícím rozkladem osobnosti. Ano, všichni o tom mluvili a když Babiš řekl, že nechce válku a že chce mír, tak vy mě napadáte. V čem mě napadáte? Vy mě napadáte! V čem mě napadáte? Řekněte mi, v čem mě napadáte, nebo se neznám. Babiš už asi natolik rezignoval na souboj s Pavlem, že tam včera reálně měl problém spíš s tím Kořenem. Abyste naplnil zkrátka dobře ty sliby, které dáváte veřejnosti, když můžete jenom žádu požádat, konzultovat s ní, přesvědčovat. Vy taky kandidujete na plnota? Ne, nekandiduji. Že tak děláte ten projev pana Pavla. Já se vás ptám. Je to tak, moderátor upozornil, že Babiš mele píčoviny a ten už měl pocit, že snad kandiduje taky. Což upřímně nezní zas tak špatně. Tahle kampaň byla fakt humus a bylo by celkem fajn, kdyby příště jediný typ demonstrací byla demonstrace toho, kolik hrnečků unese SUVčko. Stejná pevnost způsobuje, že takový keramický hrnek má velmi vysokou odolnost proti rovnoměrnému tlaku. Tak třeba jednou.
On už ale včera šéf ANO vypadal celkem frustrovaně a upřímně tak trochu bez šťávy. Už možná reálně neví, co má na Pavla vytáhnout, takže se začal dokonce, Bůh ví proč, i smát jeho vtipů. Pan Babiš je asi takový mistr ekonom, jako je Vladimír Putin, mistr strategie, musím říct, ale to, co tady říká, je opravdu bohapustý populismus. Celkově to ale byla taková debatní klasika. Pavel neřekl nic moc, rozhodně nic, co by stálo za novinový titulek, a Babiš tam rozjel svoji kvazi argumentační estrádu. Tak si pojďme projet několik naprosto náhodně vybraných klipů, protože ty vám o tom řeknou asi tolik, jako kdybychom ty klipy vybrali nenáhodně. Já dělám pozitivní kampaň, moje hlavné heslo je pomáhá lidem. Já bych chtěl popřát všem zaměstnancům Agrofertu, těm 40 tisíc rodinám, že dneska mají výročí 30 let, jo, takže všem gratuluju. A začneme zase anketou, který současný zahraniční politik je pro vás největším vzorem. A proč, pane Babiši? Největším zlem? Vzorem. Vzorem, aha. Vy nemáte rád důchodce, teďka jste to řekl, všichni to viděli. Já jsem sám důchodce. Pokud bude na Hradě vládní kandidát, tak už je nikdo nezastaví. Zavedou daně, budou skutečně se chovat asociálně. Jo, takže si to ještě pojďme rozebrat. Agrofert slaví 30 let, Babišův vzor je zlo, Pavel se nemá rád a pokud bude prezident, tak zavede daně. Nevím jak vy, ale já v takovém světě fakt žít nechci. Březina na Hrad! Reálně, ale tahle debata už asi nikoho moc neovlivnila. Zajímavé na ní ale bylo něco jiného. Teoreticky můžou pořád vyhrát oba. Takže by dávalo smysl, kdyby se Babiš snažil o každý hlas. Trošku to ale vypadá, že už si myslí spíš na ty další volby, tedy volby do sněmovny. Pokud by SPD uspěla ve volbách, jmenoval byste Tomia Okamuru premiérem nebo třeba ministrem obrany, pane Babiši? Tak to si nemůžu představit, že by uspěli. To je zase taková ta otázka. Pan Pavel se vyjádřil, že by to neudělal. Já si to neumím představit. Podle mě se to nikdy nemůže stát a určitě by jmenoval vítěze voleb. Může to být koaliční partner? Ano. Já se omlouvám. Není to náš koaliční partner. Není teď. Ne, ani nebude. Ale, co to slyší, Jouško mé stárnoucí? Co pak ty už nemáš zájem o ty hlasy Jardy Bašty? No, to se Okimu asi nebude líbit. Tomio Okamura pro ty, kteří váhali ohledně stanoviska SPD ke druhému kolu voleb. Kandidát Andrej Babiš dnes vyjádřil svůj postoj k politickému programu SPD a našim voličům. Jeho koaličním partnerem budou probruselské strany Fialovy vládní koalice. Je to přesně tak, jak jsem po celou dobu říkal. SPD je jedinou skutečnou opoziční stranou v parlamentu. Ano, nakonec je to tak, jak říkal Tomio Okamura. Tak je to vždycky. Všechno je tak, jak říkal Tomio Okamura. Žijeme ve světě, který funguje tak, jak říkal Tomio Okamura. A je to skvělý svět. Přitom to vypadalo na začátek opravdu krásného přátelství. Ale zatímco ráno vypadal Babiš celkem poraženecky, tak o 11 hodin později už to na Primě vypadalo o dost jinak. Andrej si tam asi šlehl cukr z předvolební koblihy a najednou měl té energie jako teenager z ADHD. Teď se ale musíme primárně chystat na ten nejobtížnější a nejnebezpečnější scénář a tím je válka velkého rozsahu proti vyspělému protivníkovi. Vždyť oni to říkají, to je jejich kandidát. Oni stále mluví o válce, já mluvím o míru. Ty vole, neřvi na mě, ne? Ježíši, ale jo, ale jak jinak chcete mluvit o míru než ve 120 decibelech, že jo? Stejně zajímavé je ale i to, že tam během Babišova nervového zhroucení Petr Pavel pořád něco hledal v kapse. Čekejte, pane Babiši, já jsem mám jenom přinesen, to tady musím najít, kam jsem ho dal. Jo, už to mám. Pavel byl ale celkově ostřejší, útočnější než v předchozích dnech. A nejde se moc divit, když se podíváte, jakou tam za sebou měl podporu.
protože když jsi připraven, nebudeš překvapen. To vy jste bohužel jako premiér nedělal a podle toho to vypadalo. A teď neřešte to publikum, které po každé větě od kohokoliv tleskalo, jako na konci Stalinova projevu. Ale podívejte se na Evu Holubovou. Ne, že by kombinace snapbacku a mikiny nevypadala dobře. Ale Holubová v tomhle klidně mohla do nějakého hůdu. Ale pořád to bylo výrazně lepší než ten Dream Team, co si tam přitáhl Babiš. Protože když si to trochu rozeberete, tak Schillerová se modlí, Havlíček je myšlenkama v práci nebo Bůh ví kde, Monika se ptá, jestli je to ta stejná prima, co dělá Nanuky, a Vildumecové s překladatelkou se z toho všeho už tak nějak dělá blbě. A to není o tom, že my bychom byli hnidopichové a hledali na těch lidech něco, co tam třeba ani není. Debatám se totiž věnují už i experti na neverbální komunikaci. Odborník na řeč těla. Babiš měl ruce roztřepané, vypadly mu brýle, co znamená olíznutí rtů. Já vím, že tenhle titulek zní jako ta nejhorší hajku na světě, ale já už bych do toho moc nezabrušoval. Olíznutí rtů podle mě znamená žízeň, ale trochu se divím, že by Babiš nebyl hydratovaný. Vždyť na některé debaty za sebe doslova posílá skleničku vody. Každopádně, ani ve včerejší debatě na Primě jste se pravděpodobně moc nového nedozvěděli. Kampaň Andreje Babiše je totiž něco jako teplota za větrného lednového rána. Na internetu možná píšou 7, ale pocitově je to spíš 0. I Babiš totiž vycítil, že má poslední příležitost s výsledkem něco udělat. A tak se do toho pustil taky. Já skutečně považuji za neuvěřitelnou drzost. Vy jste nomenklaturní kádr z OKSČ? Vy jste byli, někdo ví, co to je nomenklatura, jste, tak je to vaše rodina, ne? To byly ty protekční, vás do toho kurzu ani nechtěli vzít, bylo vás tam 27. Nádhera. Taky už tohle vidíte? V celé kráse při předávání státních vyznamenání. Pak měl pan poslanec ještě příležitost konečně ukázat, že se vyzná v mezinárodní politice. Tak, jak to dopadlo? O čem hlasuje? Takže česká vláda podpořila zákaz výroby spalovacích motorů a já jsem zásadně proti, protože Green Deal po napadení Ruska Putinem je potřeba změnit a ty zelení fanatici chtějí zničit Evropu a evropský průmysl. Děkuji. No hele, to, že Putin zautočil na Rusko, je samozřejmě na první pohled blbost. Pokud tím teda Babiš nemyslel, že Putin obrazně řečeno zautočil na ruské demokratické hodnoty a tím pádem na Rusy samotné, pak by měl samozřejmě pravdu. Ale troufnu si říct, že tak hluboká ta myšlenka nebyla. No a tímhletím už se nám kampaň pomaličku uzavírá, takže se bude postupně vyhodnocovat. A právě šéfovi ANO se povedla natolik, že třeba Marka Prchala vyhodili z klubu markeťáku. A i když exkluzivní rozhovor s ním nemáme, asi víme, jak se momentálně cítí. Nic z toho ale Babišovi očividně nevadí a dokonce už i voličům poradil, co v době Fialovy drahoty dělat s přebytečnými penězi. Byl jsem ve Fortuně, kurz je 12, vsaďte si 1000 a přijďte všichni volit, vyhrajete 12 000 korun. Babiš vždycky pomáhá, za Babiše bude líp. A bude fakt zajímavé sledovat, až si tuhle radu ta hromada samoživitelek a důchodců vezme reálně k srdci. A pak budou Babiše ještě velebit, že to určitě někdo zmanipuloval. Sice tím tweetem Babiš dost možná porušil zákon o propagaci hazardních her, ale v kontextu toho všeho, co udělal předtím, je to už úplně jedno. Takže, jak radí Fortuna? Volte srdcem a sázejte chytře. A nebo kurva možná nesázejte vůbec! Ať pak nejste naštvaný ještě daleko víc. Rozmyslete si, jestli teď odejdete, protože ještě tu máme tohle fantastické video. Vážně, podívejte se na něj, ještě jste určitě neviděli. No a nebo se podívejte na všechny profily prezidentských kandidátů. A nebo se podívejte na nějaký jiný video. Každopádně nikam nechoďte. A my jste chodili. Tady je hezky.